posádka, která až do poslední chvíle bojovala o titul v celém českém mistráku s Honzou Kopeckým a Jirkou Hovorkou, Simon Wagner, Hanna Ostlander. So, welcome here again. We are glad to see you here. Yeah, it's always nice to be here, especially at Šumava Rally, and after our result last year, it's even better. Tak i posádka je ráda, že je opět tady a tím spíš, jak to v tom loňském roce dopadlo. So your expectation, it must be the same. You are expected to win again. I expect the same as last year, which is having a nice rally, doing not much mistakes and proper job, and then we will see the result. This is what we were hoping last year before the event, and now it's the same. For sure it will be difficult to fight for the win, but we will try. Tak Simon uznává, že to bude těžké bojovat o vítězství a říká, že do toho jde s tím, co v tom loňském roce, to znamená odvést dobrou práci, užít si dobrou rally a potom se uvidí, jaký bude ten výsledek. Simon, is it your plan for this season that you are going to compete in the whole Czech Championship like last year? Yeah, it's the plan for sure, and yeah, I'm pretty satisfied with our team, with our car. Hanna is doing a great job. I guess we have a bit better package than last year. So yeah, but for sure the other competitors improved as well. So yeah, we will see tomorrow evening and the whole weekend. Tak Simon je spokojený jednak se svým týmem, jednak se svou spolujezdkyní Hannou Ostlander a samozřejmě doufá, že v rámci toho českého šampionátu to bude stát za to, ale uvidí se, až se celé mistrovství rozjede. Hanna, there are some changes comparing the rally to the last year. There is the circuit, which was not there last year. Yeah, I think a lot of new stages, just 3 we know, or 2, the one they are combined and the other one, but the rest is new for us, so we'll be interested, but yeah, we are looking forward to it. Tak Hanna říká, že se těší, že to bude určitě zajímavé, protože ty rychlostní zkoušky snad až na 2 nebo 3 jsou pro ně vlastně nové, protože v tom loňském roce nebyly na programu. So tomorrow in the evening, so you are expecting a lot of spectators to be there on the circuit. Yeah, it's really nice here in Czech Republic. All the fans, it's really cool that they are like really into it, and we are happy that all the people are out there. Tak Hanna souhlasí, že skutečně čeští fanoušci rally jsou naprosto vynikající a že zítra na okruhu jich určitě bude velké množství. Is there a special stage you are looking forward to? Well, I think stage 4 is really nice, the longest one, and really tricky, but I think it's a really cool stage. Tak určitě rychlostní zkouška, na kterou se těší, je právě ta nejdelší, to znamená rychlostní zkouška Kepli, která je dlouhá, je obtížná, ale opravdu skvělá. Simon, which crew is gonna be your biggest rival in this rally? Well, it's a season start, so it's always difficult to predict, but for sure Jan Kopecký, Filip Mareš, Dominik Středecký, Adam Prečík, I guess we all will fight for the win. Tak jak říká na začátku sezóny, je těžké odhadovat, kdo bude tím největším soupeřem v boji o vítězství, ale určitě to budou Dominik Stříteský, Jan Kopecký, Adam Březík a také další posádky. What about the gravel sections of the special stages? To be honest, I like them. We have in Austria as well some gravel sections. Maybe not that hard with a lot of stones like in Czech, but yeah, looking forward to the whole event. Můj dotaz směřoval na ty šotolinové úseky. Simon říká, že je má rád, že se na ně těší, protože také v Rakousku tvoří rychlostní zkoušky i šotolina, i když tam vidí určitý rozdíl, že tady ta šotolina je trošku jiná v tom smyslu, že je tvrdší, jsou tam některé velké kameny.
Do you have to go like full from the very first stage, or do you think that the circuit tomorrow is like a warm up and then you will start on Saturday morning? No, we saw already last year that the gaps are quite small and tight, so for sure everyone has to push from the first meter on, and every mistake will be very, very costly. Můj dotaz směřoval na to, jestli ten zítřejší okruh není takovou zahřívačkou před tím hlavním programem v sobotu, jestli skutečně to plné tempo nevypukne až v sobotu ráno. Simon říkal, že rozhodně ne, protože tak, jak jsme mohli vidět v těch minulých ročnících, ty rozdíly mezi nimi jsou tak strašně malé, že je třeba prostě tahat od prvního metru první rychlostní zkoušky. Okay, Simon, something to say to the spectators. Yeah, I hope the fingers are crossed for everyone. I hope we will have a very nice